Posloucháte podcast Všechny odstíny narcismu. Krásný dobrý den, my vás vítáme u dalšího dílu podcastu Všechny odstíny narcismu. A dneska pro úspěch budeme pokračovat v tom, co všechno jsme dělali špatně, nebo ještě děláme. A nebo budeme dělat. A trošku alibisticky to jako svalujeme na zkušenost s našima narcistickýma matkama. Jako dost možná si za to můžeme sami, ale víte co? To je hezký začátek. My jsme v minulém díle zapomněli říct, že všechno to, co jsme tam si nasypali popel na hlavu a že děláme špatně, takže jako se za to stydíme, jo? Já si myslím, že to je snad jasné, ne? Já jako doufám, no. Myslíš, že jsme na to hrdí? Ne, takže někdo může mít jako pocit, že se jako užíváme. Že se chlubíme blbejma věcma. Jo, blbýma věcma. No ale když to takhle říkáš, tak když jsem měla pocit, že se v některých těch dramatech docela jako rochním. Jako... Jo, takhle. No. Vidíš? To vidíš. Můžeš rovnou začít, tak pojď. Pamatuju si, že v rámci některých těch jako věcí, co se dělo s mámou, tak když jsem třeba jela na nějakou návštěvu s ní, takže jsme teda s manželem hráli v autě bingo, co všechno se podělá, co řekne, nebo co. Což byla taková naše jako zábava a snaha o odosobnění. Ale že když to jako nebylo úplně nejhorší, jenom takový jako středně vtipný, takže jsem z toho třeba měla radost, že mám jako munici na vtipný příběhy pro kamarády. Jo, takhle. A to je jako, to si myslím, že je jako nějaký sebezáchovna. Asi jo, no, ale... Já taky jako některé historky dávám jako dlouhodobě jako fakt jako vtipné. Nebo i to možná jsem dělala třeba, když jsem byla na základce, vidíš, jedna z věcí, co... Když jsem dělala, když jsem byla mladší, když jsem se na jiný moc nemohla vzpomenout. Že mě bavilo jako ve skupinkách dětí, třeba na základce, řešit jako nějaký aktuální dění. Něco prostě, jako že něco se děje a tak musím tam jako být v tom kroužku, hloučku těch důležitých spolužáků, kteří to jako řeší. A vědí, že se to děje a řeší se to. Je to jako strašně zásadního, jako že chceme si přehodit hodinu do jiné místnosti a nejde to, víš, nebo něco takového zásadního, ale... Jakože dramatizování situace. No, jako jo, no. Což vím, že mi to potom někdy, asi jsem to teda evidentně dělala i jako dospělá, že mi to předhazoval manžel a teď přemýšlím, jak on to říkal a že jsem to úplně nenáviděla, když mi to říkal, že jsem viděla, že má pravdu, že jo, ale to jsem samozřejmě nepřiznala. Proč bys to přiznala? No jasně, no, že já teď nevím, jestli říkal drama, myslím, že říkal drama, no, že vždycky jako zase to tvoje drama, nebo nevím, jestli divadýlko, no, on by si vzpomněl, kdyby tady byl, ale myslím, že zmiňoval právě drama, no. Tak. Ale já si nesu možná opačnou věc, a to je absolutní bagatelizace. Bagatelizace mě jako mojí osoby, jakože já jsem schopná, doufám, že tady ten díl nebude třeba poslouchat Petr, ale já jdu třeba na nějaký zákrok nebo na něco, do kterého já mu vůbec neříkám, protože mám si strašné starosti. A je to věc, o které třeba vím, že nedávno podstoupil někdo jiný a dělal z toho fakt jako a nemůžu týden nemocenské, jo, a tak. A já tak, prostě... protože tvoje máma chodila na kapák ze všeho, tak ty děláš opak, no. A ona jako, ale už i jako dítěti ke mně přistupovala, že já vím, že mě poslala prostě se zlomenou rukou do školy a tak dále, jako že moje bolístky nikoho nezajímají, tak to si jako nesu furt, že moje bolístky nikoho nezajímám. Dokud nemusím, nepřiznávám, že jako já nevím, třeba tobě jsem teďka psala, že mám teplotu, jo, a to asi tenkrát nemohlo si nikdo nevšimnout, protože já jsem přišla z práce, já jsem 38,3, takže a o 5:30 odpoledne jsem prostě usla, jo, tak to asi by si ten Petr všiml. Jo, Lenka by mi napsala, v pohodě, přežiju. To je takové, jakože, ale to neutajíš, že jo, rýmu, nachlazení před tím člověkem neutajíš, zlomenou ruku asi taky neutajíš, nebo jako jo, já třeba tady dlouhodobě s tou rukou čekám na operaci, protože mě tam chodí kus kosti, jako, a taky to jako mám, když mě to bolí hodně, jak si vezmu ortezu, a když mě to nebolí hodně, tak to jako neřeším. Ale teďka jsem před ním fakt zatajila prostě nějaký jako zákrok, to ještě bylo jako gynekologického charakteru, tak nechci si úplně s tím chlapem o tom bavit, že? Jo.
Já doufám, že ten díl neuslyší. Musíš mu říct, že prostě nám se to jak nepovedlo, on to byl úplně blbý, ani neposlouchej. No a já jsem to vůbec neřekla. Jo. A teďka jako ráno vstáváš a jdeš tam a ty si říkáš, co když se tam něco podělá. No to je jedno, ale bagatelizace mojí osoby, co se týče... Ten byla jako hospitalizovaná? Ne. Jo, jenom nějaký ambulantní. Ale tak není to jako, víš, jako někdo by si to uměl užít, jo, že prostě nechá od někoho jako odvést, jo, a přivést a ty to jako leží a nechá si nosit tyče. A já nějak jako bagatelizuju sama sebe, ať už to jsou ty pozitivní věci. Když se něco fakt pokazí a něco je fakt jako blbý, tak já to nikomu neřeknu a řeknu to, až když to potom je vyřešené. Jo, a to ještě... Nechceš obtěžovat. No, a ještě když ti někdo řekne, jako kdy to musí být třeba strašně složitý vyřešit. Řeknu, no. Tady bych navázala trošičku na věc, které já říkám falešná hrdost. Podle mě ta bagatelizace souvisí s tou falešnou hrdostí. Já budu chcípat bolesti a nikomu to neřeknu. Budu se tvářit, že jako je to v pohodě. Že to zvládáš. Je to jako když jdeš a spadneš před lidma a teďka máš úplně naražené koleno, jo? To se mi třeba fakt v životě stalo. Jako, jsem měla koleno modré. A zvedneš se. A jdeš, jakože si nic neděje. No takhle jsem to chtěla, nebo já nevím, jo. Počkej, ještě bude příště blbě, mám se zeptat 4krát. Takže, a nebo třeba mně se stalo nedávno, když se znova k tomu vrátím, že prostě jdeš si večer lehnout a teďka nějak nemůžeš usnout a máš jako bolest břicha a ty si říkáš, že to je jenom bolest břicha, za chvilku si říkáš, že to bolí tak moc, že mi musí něco být a teď si začneš googlit, že a teď si říkám, mám ho jít zbudit toho Petra? Nebo já jsem fakt přemýšlela, jako, co mám dělat, jako zavolat si sanitku, nevolat si sanitku, fakt to nebyla sranda. Ale pořád prostě jsem si říkal, že se nebudu v noci budit. Aby se vyspinkal. Že se nebudou trávat ty doktory. To bude nemocné. Lence trčí kost z nohy a že se nebudu budit. No, takže, no a k té falešné hrdosti, tak tím jsem trpěla strašně hodně, jako jo, že když se mnou rozešel kluk, tak prostě jako zvedneš hlavu a tváříš si, že to je jedno. Jste byl blbej. No byl, ale brečíš až doma. Že brečíš, až když jsi sama v pokoji, nedat na sobě nic najevo a dělat si jako silnější a statečnější než jsem, což se mi možná povedlo, protože jsem docela dost lidí podařilo přesvědčit, že jsem jako hrozně silná osobnost. Oni kdyby věděli, jaká jsem ve skutečnosti, tak by jako koukali. Ale s tím jsem fakt jako trpěla hodně, no, že jako prostě nejde o nějakou pýchu, že bych odcházela prostě se zvednutou bradou skrz celou místnost, ale přišlo mi to, že když dáš na někomu najevo svoji slabost, to přece vůbec není špatně, ne? No, není, no. Ale asi se cítíš zranitelně. Přesně, no. To mi dělá problém. Jako, a já mám pocit, že tím ještě obtěžuju. Jo. Že to taky mám, no. Že jako potravuješ. Že mám koučovat že ti přesně řeknou, prosím tě, já tady mám práci, mi říkáš o svý noze. No. Co děláš? No. Je to takové, jako, že uřízneš si půlku ruky, když kraješ meloun a odvezeš se na pohotovost a ta sestra tě tam... A já tu utěrku, víš, jako na tom a ta sestra, já se jenom podívám, jestli je to našití a tak jsem měla takovouhle jako ránu a ona, jak jste se sem dostala, já aut. Jako jak jinak, že přece nebudu trávat ty doktory, mě tam odvezli, že? Kdybyste věděla, na co si lidi volají sanitku. Tak takové, to je falešná hrdost a bagatelizace vlastní osoby dohromady. Ale s těma zdravotníma věcma tě jako chápu, jsem tam měla něco, co k tomu, nebo s tím jako souvisí, ale trošku zase jakoby z jinýho, že máma stejně jako tvoje byla jako taky hrozný hypochondr, že jo. Ta si jako trošku pohne krkem a dává si krunýř. Já jsem to měla zase jako trošku z jinýho soudku, jak jsem k tomu přistoupila, že když mi něco jako bylo, tak jsem to jako neskrývala, že jsem se jako svěřovala těm lidem, ale měla jsem hroznou potřebu to jako vysvětlit, jak to jako je. Ve smyslu, abych nebyla ten hypochondr, čili jsem měla vždycky potřebu vysvětlit, jak moc to je vážný, nebo to není vážný. Čili třeba věci, které mám jako třeba chronický, ale nejsou úplně na první pohled. No, tak to už neřeším. Ale které jako nejsou na první pohled vidět a tím, že jsi mladý člověk, tak to je prostě nevypadá to, že bys mohl mít nějaký takovýhle problém. Tak třeba jdeš na nějakou túru a tobě to prostě dělá ten problém kvůli tomuhle. A tak to těm lidem řekneš a normální člověk by řekl, jo, já prostě nemůžu, protože tohle.
A teď já prostě trubka jsem měla vždycky potřebuji začít vyprávět příběh. Jo. Proč to není a že si to jako nepřibarvuju a nejsem hypochondr, ale že to je takhle, protože opravdu je tam tenhle nějaký problém a že se jako cítíš vlastně blbě, že máš ten zdravotní problém, že je tím obtěžuješ, ale že je tím jako obtěžuješ objektivně, protože máš ten problém. Jo, takže vždycky jsem takže nejlépe s tou zprávou, dívej, tady to no, mám napsáno. ano, skoro, jako že jsem měla vždycky prostě potřebuji nalít hroznou jako vomáčku a teď úplně vidíš, že je to vlastně jako nezajímá, že se třeba slušně jako zeptají něco a teď úplně vidíš na nich v duchu, že já jsem se ptala, ona mi tady teďka popisuje, proč nemůže být kopec pořádně. Takže něco jako takovýho, no. Já se třeba, když teďka jsem měla jít na dentální hygienu a jako jsem nemocná, tak nepůjdu tam, že jo, nakazím tu ženskou. A volala jsem tam 2 dny dopředu, že se omlouvám, že to jako musím zrušit. A ta ženská jako, jo, jasně, dáme jiný termín. A já jsem měla pocit, jako, že mi to nevěří. Ne, že... Proč by mi to nevěřila? Ale říkala jsem si, mám jenom trochu rýmu, že jo, ale to nasimuluješ, i když si chytíš nos, že jo. Víš, jako, že máš prostě... Věří mi to? Jo, teďka jsem byla ještě první člověk po ránu, tak si říkám, to jim musel otrávit, protože ten termín teďka už jako neobjedná, nebo... A tak to je uvěřitelný, si neřekla, že ti umřelo morče. Ježišmarja. Ale taky se takhle lidi vymlouvají. Jo, nebudu tvrdit, že jsem to nikdy neudělala. No, co máme dál? Hele, já ještě mám krásnou věc, kterou jsem jako, tu už snad nemám. To asi bychom se museli zeptat ještě jiných lidí, jestli si mi podařilo si ji úplně zbavit. Opakování. Moje matka opakovala všechno. Ona třeba věděla, že za rok si máš jít vyřídit, nevím, nějaký papír a rok ti to říkala. Několikrát denně. Nezapomeň na to, víš, že máš tam to, nezapomeň, ne, že na to zapomeneš, ty na to určitě zapomeneš. Já tě znám, ty na to zapomeneš. A ona ti to řekla tolikrát, že na to zapomněla. Já jsem to plného krypla, že ti někdo prostě rok něco připomíná. Tak to je efektivní. Ano, to je velmi efektivní. Krom toho teda, že já se vrátím k tomu opakování za chvilinku, krom toho, že posunovala doma hodiny o 15 minut napřed. Jo, to si už říkala, no. Jako aby jsme nikde nepřišli pozdě, takže prostě -20 stojíš na zastávce prostě 15 minut navíc, jo. Tak to opakování. A já jsem to ale dělala taky. Já jsem prostě byla schopná že bylo půl a ty jsi to dala na 4. Prostě ne, ty hodiny, já jsem to opakování dělala. Ty hodiny ne. To ne, jako chodím radši všude, jako být trošku radši jsem někde dřív, ale to opakování jsem dělala taky nesmírně otravná věc. Jako, a to jsem dělala třeba ještě nedávno Petrovi, jako, že jsem furt něco opakovala. Já vlastně ani nevím proč. A už na něm poznáš, že už mi to říkala, už ticho. No, už to říkáš po třetí. A já... a já nevím, já mám pocit, že to jako nějak bude víc pravda, nebo co, nebo že se to víc stane, nebo že... Ale tak mě to třeba nevadí, když bys mi něco opakovala, protože mě tohle dělá dcera, že třeba řekne něco 6krát, jasně, takže ale úplně v pohodě. Jako malinká, já jsem jako fakt veliká. Jako. U ní se to dá ještě pochopit. Ale to opakování, to jsem fakt dělala, no, to bylo jako hrozný. To je hrozné, mě to... Ale největší sranda je, že samotné ti to vadí. No jasně, no. A tak to je spíš, že je to tobě jakoby protivný a ty lidi, kteří řeknou, jo, už to říkal, ale jako zase tak to neprožívají. Jako to není něco... To myslím, že jsme... musela být úplně ultimátně jako úplně strašná. Jako, jo. To si myslím, že si lidi asi umějí představit horší věci, co člověk dělá, než že je kolovrátek. Taky máme nějaký rodinný členy, nebudu jmenovat, kteří jsou jak kolovrátek, vždycky tenhle příběh, tak jdem. Jo, to když někdo vypráví už posté ten příběh, ty ho znáš na vzpomněti pospátku. A teď přijde tenhle zvrat a teď tenhle pohled. A to. Máme takového jednoho kamaráda, já to řeknu, já doufám tenhle díl, fakt prostě to zatážu to Petrovi, který měl nějaké zranění a je jako hodně pošitý a vždycky dojde na příběh počítání stehů, jako jo, že začne vyprávět o tom, kolik má těch stehů. A posledně překvapil. A dopočítá se vždycky? Vždycky, o tom spočítá, nevím, já jsem nikdy stehy nepočítal. Hele, co tam máš dál výživného? Já tady mám potřebu se pochlubit, což měla samozřejmě matka vždycky. Ta teda měla spojený s tím hodnocením ostatních, že oni to je blbě, ona to dělá výborně, tak to už jsme řešili v minulém díle. A moje potřeba se pochlubit, tu mám teda občas do dneška
vždycky se jako za to zastydím, když už nad tím přemýšlím a pak to stejně udělám. a ještě vlastně tím, jak ty mi říkáš, že jsem eterická, já mám furt ten jemňoučký hlas, prostě už mi je nějakých let a nepřijdu si úplně, kdyby mi bylo 15, ale prostě se ještě se tak jako cítím dětsky občas, nebo jak to říct, prostě je to jakoby to spojení toho hlasu a toho. Tak v rámci té potřeby se pochlubit, prostě třeba mám nějaké jako koníčky, které mě baví. Nejsem v nich úplně jako top nejlepší, nejsem v nich ani úplně jako nejhorší, ale vždycky mám potřebu se jakoby pochlubit, že se mi to podle mě nějak aspoň průměrně povedlo, aby mě jako někdo jako pochválil. Že jsem být pochválen. No, že jsem to jako udělala dobře. Já mám jako z toho vlastně hroznou radost. Já prostě třeba ráda šiju, hlavně dětem oblečení. Krásné oblečení. Jako na dospělí moc nešiju, protože to je těžší, víc látky a prostě je to teď mě napadlo jedno slovo, které je sprostý, takže prostě není to úplně jednoduchý. A u těch dětí úplně jako nevadí, když tu pružnou látku prošijete prostě ne úplně 100% rovně, není to prostě, když děláte sako. Takže na ty děti prostě šiju radši. Ale není to prostě, že bych to jako mohla prodávat, protože to prostě šiju od voka, nestehuju. Já mám kolikrát ráda, což taky je věc, co by lidi řekli, že je špatná vlastnost, že mám radši kolikrát věc, že je rychlejší než precizně dokonale udělaná. Vím, že lidi, to není špatně. Vím, že lidi preferují spíš něco jako pomalu a dobře, že by to mělo být, než úplně optimálně, když je to rychle a dobře. Ano, když je to rychle a dobře, jak je to super. A já právě prostě občas preferuju, obzvlášť třeba u toho šití nebo u těch jiných svých koníčků, tak prostě občas preferuju, aby to bylo rychle a středně dobře, dostatečně dobře a ne pomalu a dokonale. Tak to mám. Ale stejně mám potom potřebu to prostě někomu poslat a pochlubit se. A teď já úplně jsem sama sobě jakoby protivná, když to dělám, ale dělám to stejně. Takže já prostě takhle třeba došiju 4 věci a teď to rozešlu těm svým nejbližším kamarádkám. Máš taky mi posílat strašně málo. Máš posílat víc. Jo, mám ti poslat víc. Tak já tak jako různě, jako na střídačku. Třeba 2krát pošlu jedný a po třetí to pošlu jiný, aby už to nebylo jako moc. Tchýni třeba posílám, že ta dřív šila, tak to prostě tak jako rozposílám a pak jakože odložím ten telefon, že mě vůbec nezajímá, co mi ty lidi píšou a jdu jakože něco dělat a pak se hrozně jako čekám, co mi to strašně překvapená. Takže to by se to líbí, ty jsi mi to pochválila. No tak jako děkuju, víš, není to tak dobrý, ale děkuju. Jo, ale jako jo. Je mi s tím jako strašně trapně, ale stejně prostě hrozně potřebuju to jako poslat a pochlubit se, no. I samozřejmě vždycky, chceš pochválit, ty se nechceš chlubit, ty chceš pochválit. No, stejně to vždycky donesu tomu manželovi a ukážu mu to taky, když je to hotový. Vím, že takhle jsem to nějak jednou přehnala s kupováním látek a těch roztomilých vzorů. A prostě jsem dceři ušila třeba 7 tepláků. A to se hodí. Že já mám jako dohromady 3 a ona měla už prostě asi 10. A teď jsem jí přinesla ty asi 7 tepláčky, co jsem ušila jako nadšená. A ona na mě kouká a říká, mami, a mohla bys mi vlastně ušít už třeba tričko. Pupík, no. A jako, tak chápu jí, ale vlastně jsem měla potřebu se pochlubit, že teda má ty 7 tepláčky s nějakým hezkým vzorem. Ale chlapti to nikdy neocení, to jde úplně mimo jako jejich rozlišovací schopnost. Jo? On to jako umí. Jako ocení, jako že to je hotovo, ale prostě, protože to jsou třeba pěkné materiály, pěkné látky. Mimochodem jsi mi taky jednou poslala nějaké šatičky a teďka jako vidíš na nich něco špatně a já si to zvětšovala, vzala jsem si brýle a říkám, co tam má být špatně. No, tam ten králíček má ouško asi o 2 mikromilimetry prostě víc nalevo než ten druhý králíček a já, bože, neřeš to. Jo, jsou to pěkné věci, ale chápu, já si myslím, že není to o tom, že si chceš pochlubit, já si myslím, že chceš prostě jako pochválit, že tě nikdy nikdo pořádně, máš pocit, že tě nikdy nikdo pořádně neocenil, sama se neoceníš, jo, takže chceš, jako by to někdo ocenil, když už s tomu dá tu energii a
A je to jako v pořádku. Tak nějak to jako souvisí s tím, že se jako furt hodnotím, že to není jako dost dobrý, tak mám co, jako pak potřebu... jsou lidi, kteří odvádějí mizernou práci a chválí říkají, se, že je prostě skvělá. skvělý, A oni ani nepotřebují tu, jako tu validaci zvenku, ale dají si ve své hlavě a řeknou, že to je perfektní. Že někdy vidím skutečně i já jako práci odvedenou, že bych to ani retardované 3leté dítě takhle neudělalo a ten člověk si zatím stojí a řekne, že je to dobrý. Ne, dobrý, je to skvělé. Jo? Já jsem třeba takovou jednu kosmetičku, která o sobě říká, že je nejlepší. Ale ona byla až tak nejlepší, že přišla na nějakou soutěž, dělala řasy. A nevyhrála tu soutěž. A říkala, že to bylo nefér, ona řekla, že prostě se nebude, oni si chtějí udělat potom hromadnou fotku, že tam nejde. Že to měla vyhrát, protože on je nejlepší. Jo, je. No, to je problém. Mně tam je třeba na tom protivný, což se snažím aspoň jako nedělat. A jako kdybych to dělala po vzoru mámy, tak bych řekla, že jsem švadlena. V podstatě. Nebo ano. Vlastně v podstatě se k tobě švadleny chodí všechny učit. V podstatě, jo, protože máma takhle dělá nějaký různý věci a je to ve stylu jako když dám přirovnání, tak uvařila 2krát jídlo a je kuchařka. Tak takovým jakoby stylem. Někde uvařila třeba 15krát a je ještě lepší kuchařka, ale jako... Moje matka viděla 2krát National Geographic a chtěla být veterinářkou. Jo? No, takže jakoby, když třeba u toho šetí se někdo zeptá, nevím, a prodáváš to nebo něco, tak jako vždycky řeknu upřímně, ne, protože to prostě nedělám tak precizně a ani to vlastně jako nechci dělat tak detailně a jako drbat se s tím s prominutím, protože by mě to jako přestalo bavit. Já prostě chci mít za nějakou rozumnou dobu jakoby dobrý, dostačující oblečení, který prostě nemusí být podle pravítka a mám z toho jako radost a nechci prostě 4 hodiny něco stahovat a odměřovat a to. Mně to takhle stačí, ale vím, že kdybych to měla prodávat, tak by to mělo být prostě přesný, protože bych si nedovolila prodat něco, co jako není... Jo, ty chceš tu práci odvedenou na těch 120%. No, jako prostě bych to neprodala. Když jsem občas třeba něco šila pro kámošky, tak mi třeba, buď jsem jim to dala k něčemu, k nějakému dárku, anebo že mi třeba zaplatili jako za tu látku, ale jako neprodala jsem to prostě, že bych jim prodala tepláky za 5 kilo, protože prostě vím, že hele, tady mi to jako ujelo o kousek, tak tě bylo mi to prostě blbý. Tak no. Co tam máš ty? Co tam mám já? Ale já už teďka jako budu pálit asi do trošku těžších témat. Jedním z těch témat, které jsem si bohužel taky zase, nebo s tou věcí, jídlo. Moje matka nesnášela vařit. Ji hrozně obtěžovala vařit, protože se pořídila si prostě 3 děti a čekala, že budou asi jako, nevím, samosprašné nebo co. Hrozně ji obtěžovalo vařit. Každé jedno jídlo, které jsme dostali prostě před sebe na stůl, tak jsme slyšeli, jak jí to... S přednáškou. Jo, jak ona strávila celý den u hrnců, jak doufá, že to okamžitě sníme a nikdo se v tom nebude frfňat, protože ona si ten život představovala jinak, než ho stráví u hrnců. Celkově, co se toho... To bude vypadat, že se na ní hojím, ale co se jejího jako kuchařského umu týká, tak to byla jako dost velká katastrofa. My se v podstatě měli uzeninové mládí. Rohlík se salámem nebo párek. Co se týče jako nějakých obědů, pokud jsme nechce dělat kuchařky? Škole, no, ona by měla vydat kuchařku. Retigová se u ní učila. Tak nikdy pořádně nevařila z masa, z hovězího nikdy, protože údajně kdysi dělala jednou něco z hovězího, bylo to tuhé. Protože neumí vařit, tak bylo tuhý. Z masa prostě, mě se taky stane, že jednou za 100 roků, ale nevzdám to kvůli tomu. Nicméně z masa jako takového nevařila v podstatě skoro nikdy rajská z krabice. Kdo jsou starší lidi, si pamatují rajská s masovými knedlíčky, zmrazený polotovar hranaté, to byly porce pro 2 osoby. Nebo to byla porce pro 2 osoby. K tomu se váží i to, že my jsme netrpěli žádnou ekonomickou nouzi, ale měli jsme poměrně málo jídla. Takže to nekupovala? Nekupovala a nevařila. Vařila strašně málo. Jakože třeba ber to tak, že nás bylo 5 doma a ona upekla k obědu kuře. 1. Dneska máme kuře jako doma ve 2 lidech. Jo? A nás bylo 5, já jsem měla 2 starší bráchy, puberťáky a 5 lidí jako 1 kuře, protože si dostal vlastně vždycky hromadu brambor. To jak chceš rozdělit kuře na 5 dílů, že jo? Hádej, kdo dostal nejmíň.
Asi dostala biskup, ne? No, asi tak nějak, jo. Křílka nebo to. Celkově vždycky bylo jako té přílohy hodně, toho masa málo, nebo byla třeba k obědu jenom polívka, jo, nějaká hustší polívka. Moje matka vařila fakt hodně jako šizené jídla. Když prostě oschly párky, tak to nakrájela s bramborama do hrnce, udělala z toho něco jako burd guláš, jo. Nebo dělala guláš z kuřecích křídel. Já nevím, jestli jsem o tom někomu vyprávěla, to dokonce naservírovala jednomu z mých kluků. Když jsem tam přišli na oběd, ona prostě vzala balíček kuřecích křídel, balíček, to je, já nevím, kdyby to bylo kilo, jo. A to povařila, musím teda říct, že to měla docela jako chutnou omáčku, jako nějaká majoránka a teď jsme to měli s knedlíkem a teďka, jak ti to nakládala na ten talíř, to tam zbyde, jo, tam je kůže, kosti a takové ty půlměsíčky toho masa, takové, prostě tam není žádné maso. Teď ti to nakládá ten talíř, tam cinkají ty kosti, ten zvuk slyším doteď. No a když jsem tam byla tenkrát s jedním z těch svých kluků, tak to jako, co to bylo? Koukal, jsme to jedli. A mně to přišlo normálně. Ano, guláš z kuřecích křídel. A takovýhle spoustu jídla. Toho jídla jakoby... To je ještě lepší než ten řízek z kůží, co jsme měli my. Takže nikdy se doma člověk nepřejídal. Jo, na to konto zase všichni jsme štíhlí, jo, nebo jestli se můžu považovat za štíhlou. Nikdo netrpí žádnou nadváhou, nikdy jsme nedostali žádné sladkosti, bonbony, nic navíc nebo něco takového, jo, jakože rozhodně žádné přijídání, že sedíš u stolu a tak jsem to snědl, sotva funím, jo, toho všeho bylo tak akorát, mně to přišlo, že tak nějak jako má to jako ty porce rozpočítané spíš na míň než na víc, no, to je jedno. Ale taky tam platilo to, že člověk je popelnice a hlavně děcko. Jako věta pro děcka dobrý. To pro děcka stačí. To je hrozný teda. Když oschlo něco, bral si prostě salám nebo něco z lednice a teď se k tomu člověk čichnul a ona to vzala. Prosím tě, co máš za problém, to je dobré. Objektivně jsme prostě xkrát jedli zkažené věci. Nebo prostě najdeš, vezmeš si jabko nebo mandarinku, je plesnivá a ona ti to jenom okrojí a dá ti to sníst. Prosím vás lidi, nejeste věci, které už někde mají, když už je ta plíseň vylezla ven, tak to všude, všechno je. Už nejen ta mandarinka, ale všechny, které byly kolem ní. Takže a já jsem prostě nepovažovala za úplně normální, že prostě, když je jabko zhnilé, tak je zhnilý jenom kousek, že jo, tak ten, nebo když je prostě něco trošku smrdí salám, tak je to vlastně jako děcka jako fakt, ona ale docela často říká tu větu, že pro děcka dobré, dětskám to stačí. Tak to je úplný opak, co má jako většina matek. To většina matek chce, aby ty děti jedly to nejlepší, že spíše ta matka si vezme prostě něco, co už jako není v nejlepší formě a je to zbytek ze včerejška. Když vám řeknu jednu veselou historku, když se jeden z mých bratrů oženil a odstěhoval se s tou svojí jako ženou, tak byl to důvod rozpadu toho manželství. Matka tam chodila každý den, ona jako to za tou svojí snachou, jako kontrolovat, jestli se chová se o toho jeho synáčka jako dostatečně dobře stará. A neustále jí jako cepovala za to, co vaří. Jak kdyby moje matka vařila něco, jako co dávalo někdy smysl. No a já jsem se taky za tou snachou, za tou jako svojí švagrovou, protože jsme si docela rozuměli, byla moc fajn holka, tak když jsem šla ze školy, tak to mě tahlo domů, že nic, tak jsem se, bylo to po cestě, zastavila za ní a dali jsme kavčo a ona vždycky si tomu smála. Ona si s mojí matkou docela dost poradila, protože ona se mu smála. Ona si od ní nenechala nic líbit a když to moje matka začala přehánět, tak prostě řekla brachovi, hele, vyřeš to, on to nevyřešil, rozvedli se. Manželství trvalo necelé 3 roky. A já jsem tam jednou přišla a ona říká, no, zas tady byla a tak jsme se tomu jako smáli a ta švagrová říká, no já jsem vařila slepici a prostě furt byla ta slepice tvrdá, furt a když bylo prostě třeba 12 hodin, tak jsem ji prostě vzala, umořená, ne? vyhodila jsem ji do popelnice a že udělala k obědu smažený sýr. No a mezi ním tam přišla teda moje matka a jako ptala se jí, co vaří a ona jí řekla, že vařila tu slepici a slepice je furt tvrdá, takže ji vyhodila do koše a že udělala smažený sýr. A matka si tu slepici vzala z toho koše. Toho koše? S argumentem, že to má pro psy. Dala to vám? Hele, já jsem přišla, mě to vůbec nedošlo. Jo, já jsem potom odešla od ní, pustíš to z hlavy, protože jsi půbož a takové věci neřešíš. A přijdeš domů a matka ti řekne, že je k obědu králičí risotto. A já, sice se tady z králíka nikdy nevařilo, ale tak jsem si to risotto vzala, bylo to strašně tuhé. A v tu chvíli ti to dojde. Že ona vytáhne z odpadkového koše něco a prostě naservíruje ti to.
To vám mohla dát konzervy od psů jako rovnou. To možná byly lepší. Nic, jako jo. A teď já jsem to jsme se jako pohádali, jsem říkala, já to jíst nebudu. A proč bys to nejedla? A říkám, hele, to jako prostě podle mě ta slepice, co si vzala od té jako švagrové, ale prosím tě, ty tomu nerozumíš, to je králík, to jsem dostala od paní Kubíčkové, jo, vymyslí si prostě okamžitě, oni mají jako geniální příběh. A to ber to tak, že na tohle jsem přišla. Kolikrát se něco takového stalo, že jsem na to nepřišla. Jakože skutečně jsme fakt objektivně jako nebyli úplně nějak dobře jako vyživovaní. Pak přijdeš někde a dostaneš skutečné jídlo a jsi z toho úplně vyplesklý. Jakože skutečné maso, když jsme byli na lyžáku, tak jsem jedla jako maso a byla jsem z toho prostě, jako ona dělala občas, já nevím, kuřecí řízky nebo tak, ale no nicméně prostě člověk je popelnice, jo, není vůbec podstatné, co jíš. A já jsem si to nesla i do vztahu, já jsem si prostě v dospělosti, když jsem potom žila s člověkem, který byl sportovec, tak úplně asi očekával, že prostě trošku bude jako strava na úrovni. A já jako jsem prostě mražené ryby, prsty a kaše z prášků, ten čuměl. Kámo, ten zíral, jako. Pak jsme jeli prostě k jeho otci na chatu, oni jako, já jsem ho viděla poprvé toho jeho otce a teďka jako on, no my jdem dělat dřevo, oni šli dělat dřevo na zimu a udělej oběd a tam je tohle a udělej vývar a upeč jako buček a výpečky a já, cože, buček, výpečky, co to povídáš? Jak se to dělá? Jak se to dělá? Tam bylo zelí, ne, že zelí jako v pytliku, víš, ale prostě ta hlávka celá, ty krájíš, tyjo. To je jak v tom filmu, že v receptu bylo krajte 3 dny starou veku. Král jsem teprve půl dne, už jsem měl plnou vanu, že jo. Že já jsem nakrájela, se to zelí, bylo to hodně, jak to nebylo nic, jako jo. Takže jsem se jako tak nějak jako učila a přinesla jsem si i ten vzorec, že mě nebaví vařit. Že to prostě je hrozně otravné a celý den to vaří, že za 5 minut je to snězené a prostě je to úplně jako... Měla jsem k tomu i k jídlu, ke kvalitě toho jídla, tak nějak úplně celkově takový divný vztah. Až v dalších vztazích se ten vztah změnil, když jsem pochopila, že tělo je v uvozovkách chrám a že čím lepší suroviny do něho dáš, tak tím lépe ti bude sloužit a že vlastně fakt nejsi žádná popelnice, aby zjedla prostě zbytky vyhozené z koše a zhnilé jabka a raději vyhodím to. To bylo jak hyeny, viď? Je to hrozné, jako jo. No, díky mámě. A dneska jsem jako ve fázi, kdy prostě, když dělám jako o víkendu vařím, tak si koupím, zajedu si 5 kilometrů do jiného řeznictví, koupím si hovězí maso, teď ho jako vytáhnu 20 minut, ho obdivuju, jak je krásné a pak se snažím z toho vytvořit co nejlepší jako produkt bez nějakých jako polotovarů. Vtipné je, teď se s matkou už jako leta nestýkám, ale když třeba ještě já s nějakým bývalým se mi třeba pozvala na oběd a fakt jsem se snažila se vycajchnovat a uděláš domácí chlupatek, nedlíky a tak dále. A ona to si někde objednala, že jakože prostě nikdo nemůže umět vařit, jo, že když zkusila něco ode mě, co jsem upekla nebo udělala třeba cukroví, tak to zhodila. Jo, že to je moc sladké. Tak to měla to, protože ona věděla, že neumí vařit dobře, že potřebovala schodit. Navíc ona je bytostně o sobě přesvědčena, že je skutečně jako vynikající kuchařka. To jídlo jsou strašné, jako fakt strašné blafy, ale jakože takové, já bych pochopila, kdyby jsme byli chudí. Tak prostě dostaneš chleba s máslem a dostaneš brambory na loupačku a dobrý, no. Ale jako úplně takovéhle, jako guláš kuřecí křídel, to na ní Láďa Hruška nedělá, ne? Nebo prostě... Jako bys undal kužičky. Mě to třeba přijde, když jsem tam třeba přišla a už potom jsem se jako do těch kulinářského umění jako docela trefovala a já jsem přišla a ona jsem pekla. A prostě měla jako misku v tom naskládané piškoty, uvařený puding, nevím, jahody, piškoty, puding. Jako nepekla. Nepekla, no jasně, no. Vařila z pudinga a skladala si piškoty. A teď ti to servíruje s těmi slovy, když je to vynikající. Jo, jako tenhle ten dezert máma taky ráda dělá a vždycky jakože taky ho dává jako nepeklas. Grál, svatý grál, že dělala tohle a že si to všichni musí dát, jak je to výborné. No, takže nepeklas, jo? Skladala si piškoty a uvařila puding. Takže to jsem si ale fakt nesla. Toto trvalo dlouho, než jsem pochopila, že fakt člověk není popelnice. A třeba, jak jsem říkala, ten můj první jako životní partner měl děti, jo? A já jsem fakt jako měla tendenci k těm dětskám chovat tak jako, že dobrý, tak to trochu oschlo. Jo, že, víš, jako, že to dáš těm dětem. No, jako vážně, jo.
A tohle to nebylo dobře. Nevážila jsem si vůbec jako sebe. S tím souvisí i jako nějaký životní styl. Moje matka nic v životě necvičila. Ta ženská v životě neudělala dřep. Nic. Vypadá dneska už je po infarktu a už je to stará ženská, ale do vysokého věku vypadala jako dobře. A ona třeba říká, že cvičí jenom tlusté ženské a že to je trapas. Ona ještě byla schopná jako sport uznat, jako že děti chodí na nějaké na tělocvik, ale jakože prostě, když jsem třeba řekla, že chodíme já nevím, pravidelně do fitka, tak to úplně jako... Ty jsi tlustá? Víš, to si fakt podobný. Moje byla hrozně dlouho jako fakt hubená a teďka už prostě se jí ten metabolismus zpomalil, takže jako není. Ale hrozně ráda říká, že vlastně je ráda aspoň trošku oplácaná, protože kdyby byla hubená, tak by byla seschlá. Jo, takhle. Takže vlastně jen na schvál nehubená. No to moje matka se mi vysmívala, že chodím na dentální hygienu, že chodím pravidelně k zubaři. Pak jsem se s ní potkala, ona, mně vypadl zub a jsem na to pyšná. Chápeš, co má říct jiného už? Asi čekala na zoubkovou vílu. Možná čeká nějaké prachy, jo. Ale co se toho jako starání se o své tělo týče, tak to byl trapas strašný. Jako. Nebo třeba, když, já nevím, byla někdy u mě doma nebo u mě v autě a viděla tam něco, cokoliv, co zavání cereáliema, nebo tak, jo, víš, jakože... Ničím zdravým, nedej bože. Přitom ty rýžové chlebičky, jako umočené v té čokoládě, fakt nejsou zdravé, jo, ale jako jestli si mám dát tatranku nebo tohle, tak si dám třeba radši tohle. Ne, dám si radši tatranku, ale jo. A ona, ty zase držíš dietu. Jako já jsem pořádně dietu v životě nedržela, jo, nebo něco takového. A vlastně starat se o sebe, sportovat, nedej bože se věnovat třeba meditaci nebo joze, to je hrozný trapas. A já vím, že když jsem třeba předtím začala cvičit, tak jsem jako před celým světem tajila, že cvičím. Jakože cvičíš tajně. Že by to matka neschválila. To už nebylo o ní, ona už do mého života tak jako moc nezasahovala, jo. Ale prostě, že to je vlastně jako trapas, protože cvičí jenom tlustí lidi a tlustí jsou, protože se přežírají. Víš, jakože to bylo dost divné. A třetí věc, která se k tomu zase taky vztahuje k tomu stejnému tématu, je styl. Já si osobně myslím, že prostředí tě kultivuje. Když žiješ v pěkném prostředí, teď chudoba ti netratí, jo? Nemusíš mít prostě palác, ale když máš doma jako čisto a vyladit si, být nějak barevně, tu deku si koupíš zelenou za 50 korun a hnědou za 50 korun. No, je to jako na tobě, jak to uděláš. Jestli to bude harmonicky, vizuálně, to prostředí prostě vizuálně harmonické, anebo jestli to bude cirkus Humberto. A myslím si, že to kultivuje. Myslím si, že v pěkném prostředí lidi lépe udržují pořádek, lépe udržují myšlenky, že když jsi na ulici a nikde žádný odpadek na zemi není, tak to tam nehodíš ani ty. Je to ale pravda, když je tam spousta těch odpadků, tak je tam hodíš taky. To jsem nebyla já, že jo? Jasně. No. Když je to toho tolik, že? Jo. A ona byla dost jako nevkusná, nikdy, teda považovala se za královnu vkusu, ale byla nevkusná. Já třeba vím, že jsem měla v pokoji zelený koberec, fialové závěsy, prostě oranžové tapety a modrou deku. A že jsem už jako dítě, ale chtěla to mít hezčí. Jo. Nějak. Protože na druhou stranu jsem měla babičku, která byla prvorepubliková dáma a která byla úplně ústřel na druhou stranu, která tvrdila, že ženská nikdy nesmí ven bez rukavic. Kabelků, boty, pásek a rukavice musíš mít ve stejné barvě. Ale ve stejné barvě a ve stejném odstínu. Jo? To byl střed dvou světů. A to byla její máma? Ne, to bylo právě táto, z tátovi strany. To je dobrý. A já jsem třeba dlouho tím trpěla, že kabelku, boty a pasek musíš mít ve stejné barvě. A ono se to potom začalo porušovat. Ona fakt žila jako v jiné době. Ta vědět, že si vezmeš sukni tenisky, tak ji šla k trefí. Jako. No a matka byla jako nevkusná a tak nějak mě nenaučila mít vkus. Jakože, když se podívám na některé svoje outfity jako z mládí, kamaráde, jako normálně, modní policie by teda měla velkou radost. Stejný, no. Nevím, jestli tvoje nosila taky tygří vzory a tyhle věci. Jo, měla tygří vzory, halenky s lurexovou nití, jo, to se blízkalo na všechny strany, do dneška jsem na to alergická. A zase posunula jsem se k tomu, že jsem si vytvořila nějaký svůj vkus, věci, které si myslím, že mi sedí, že k sobě ladí. Vybírám si málo barev, protože mám strach, že bych je neuměla sladit. Záleží mi na materiálech, protože už si dneska nemyslím, že jsem popelnice. A čtvrtá věc, ještě tady k tomuhle tomu neště pustím ke slovu,
je, že moje matka fakt nebyla jako rozhodně čistotná. Nemůžu tvrdit, že by byla úplně jako ultra prase, ale když prostě šla po obyváku, on vždycky nosila takové pletené papuče, babička to pletla a viděla, že někde prach, tak si sundala tu papuči a utřela tu papučí. Mě hrozně nebavilo uklízet, protože jsme měli zatuchlé špinavé hadry. Že prostě tím hadrem něco utřeš, ty to trochu přišvachneš, necháš to přes ten kýbl přehozené, ty to tam zatuchne a když tím jdeš potom, tak jenom mažeš ten smrad, nic jiného neděláš. Jako rozmazáváš po bytě smrad. Mě to úplně iritovalo už jako malé děcko, protože ti smrdí i ruce z toho. Jo. A ona chtěla, ať uklízím. A já jsem říkala, že to nebudu dělat, protože to bylo lepší předtím, než potom, chápeš? Jakože k čemu ti je, když rozmažeš smrad po celé kvartiru, jako co to je tady toto, proč to? Ano. A ona, prosím tě, co ty mě budeš učit jako uklízet a dneska, neumíte si představit, kolik mám hader na uklízení. Děcka, neumíte si to představit. Nikdo si to neumí představit, ti to vyfotím. Je to stejné jako povlečení, kdy my jsme měli třeba 3 měsíce povlečení. Já jsem chtěla, mami, asi převlíknu postel a ona to neprala doma, opraní někdy možná příště, ale nosila to ve velkém kufru do čistírny a nechtělo si jí to tam prostě tahat, když by to tam asi stejně odnesl otec. Takže to je ještě dobré. Nás bylo 5 a měli jsme jeden ručník. V koupelně prostě vystali jeden ručník. 5 lidí se do toho jako... To jsem taky nenáviděla, hnus, co? To smrdilo, bylo to zatuchlé. A si vždycky vytáhneš ten čistý ručník a zjistíš, že se ti do něj zase někdo utřel zadek, že jo? Já jsem nesměla vytáhnout čistý ručník. No, tak to je jako taková svoboda nebyla, že by si šla a jako věděla jsem, kde jsou ručníky, ale neexistuje. To nestálo za ten dřev, jo. A tohle úplně není jako příjemné. Když jsem potom už začínala být slečná, tak už jsem si jako svoje věci držela dál ona neuměla ani prát. Dál od toho a na tajňáka prostě si jako koupíš ručník a ten si někde schováš ve skříni, tak dlouho ještě nás plesniví, že? A dneska mám hromadu hader na uklízení a je to tak, že spoustu ručníků. Hodím to do pračky, vyperu a pak to používám znovu. Je to voňavě čisté, nemažu si nikde žádnou smrdlavou vodu, mám hromadu ručníků, mám hromadu povlečení, převlíkám každý 14 dní a mám z toho prostě strašnou radost. Ale taky jsem si jako čucháš tu vůni teďka jo, ale zase když jsem ještě chodila k ní, když jsem přijela k ní domů, já už jsem se tam ve finále tak štítila. Jakože zní to hrozně, ta moje matka, ale fakt tak štítila, že to je prostě vrchol. Jako fakt. U nás se třeba štítí u mojí mámy, dokonce i dcera. Myslím taky, že jsem to už říkala, ale ona prostě má nějaký jako záchod s vyhřejvaným prkínkem a se zabudovaným bidetem. Pochybuju, že to jako používá, protože prostě neumí ani štětku na záchod použít, taky je čuně. A ten záchod je takovej jako volezlý, nevím, nějaký divný fleky sloupaný, prostě je divný ten záchod. A dcera tam prostě nechce chodit. Ona normálně mi řekne, že půjde radši na nočník, už chodí normálně, nevím, jak dlouho na záchod, a prostě nám tam řekne, že půjde radši na nočník než to. A máma doma taky moc zrovna jako neuklízí, a pak má prostě úplně černý nohy. Ona neuklízí a má prostě nenosí ponožky a pak má černý nohy a tak třeba i přijede k nám a má ty úplně černý nohy. Já tě přeruším. Když jsem byla děcko a měla jsem kamarádku a byli jsme jako u ní doma a potom nějak z nějakého důvodu, že půjdeme k nám domů. Naši myslím si, že nebyli doma a ona, jo, dobře, já se jenom převlíknu a můžeme jít. A šla a předělala si ponožky. Jo. A já jsem se na to jako asi nějak podívala a říká, hele, já když jdu k vám, tak já si beru teplé ponožky, protože u vás je vždycky strašná zima, u nás byla jako hrozná zima. Jo. A hlavně, když musím si vzít jiné než bílé, protože ty bílé jako potom nemůžu doprat. Jo. To se cítíš tak trapně. Úplně to stejný mi teď nedávno řekla jedna kamarádka, když poslouchá ten podcast taky a taky zpětně jsme prostě řešili, že si ona třeba vzpomněla na nějaký věci z našeho dětství, jak jsem se vždycky bála, když přijde matka a vynadáme, co jsem zase neuklidila nebo to. A tak přesně taky říkala, že vždycky, když přišla domů od nás, takže se jí máma ptala, jako proč má tak černý ty ponožky, jako kde byla, kde jako proboha byla a ona vždycky řekla, jako, že byla u nás. A ona, zase. Prostě nejhorší, že matka se prezentovala před světem, že ona má jako uklizeno jak ze škatulky a tak dále. A já jsem si hrozně dlouho, co si z toho nesu, protože to je předmětem toho dílu, připadla jako strašná špindíra a prase.
Přitom už dávno jsem měla doma 100krát čistěji než ona, ale jak mě furt přesvědčovala, že ono, když vás narcista z něčeho viní, tak si můžete skoro spolehnout na to, že to je to, co dělá on. Jo, pravda, takže pro ní jsem vždycky byla prase a ona to ještě třeba podávala, takže ona by měla domov jako klícku, ale já jí tam dělám ten bordel. Přitom já jsem jako by se snažila spíše udržovat ten pořádek. Tak asi si myslela, že prase nevychová páva, tak víš. To je pěkné. Tak já tady mám ještě jednu takovou věc, pak koukám, že už zase kecáme dlouho. Nevím, jestli tam pak ještě něco máš, ale já mám ještě témat. Mám tady 2 takový body, které spolu trošku jako souvisejí. Mně se jako prolíná část povahy jakoby tátový a máminy, to je asi logický, ale je to taková, dá se říct, mix agresivních pocitů a melancholických pocitů. Dřív jsem měla víc těch melancholických, že prostě, když mi někdo něco vyčet nebo to, tak jsem se byla schopná rozbrečet. Což mi bylo strašně protivný, protože když jsem třeba měla nějaký vztahy, tak jsem jakoby vnímala, že ty chlapy to rozbrečení berou jako v určitou formu vydírání, což jako chápu, protože taky mi to třeba tak někdy přijde, že to třeba může člověk jako přihrát tím. A vím, že jsem si třeba nemohla pomoct s tím rozbrečením, že jsem se strašně nechtěla rozbrečit vlastně. Jsem se jako rozbrečila, ale to už se mi jako daří, že si myslím, že to teď dělám minimálně nebo skoro vůbec naštěstí. S tou agresivitou, nebo ne jako, že bych prostě chodila do něčeho, mlátila nebo takhle, to úplně ne, občas do polštáře. Ale když prostě třeba něco není podle toho, jak mám pocit, že by to mělo být. Když dám příklad, mám prostě představu, že den bude takovej, že ráno odejde dítě do školky, já si něco udělám, druhý dítě uspím, bude spát a já si něco udělám, popracuju a tak. A mám prostě tu představu toho dne, jak by plus minus jako měl být. No a teď se to jako podělá, že jo? Nejhorší ze všeho je nenaplněná představa. Ano. Takže prostě dítě onemocní, což je strašně neočekávaná věc, že když máte dítě, co chodí do školky, takže dítě onemocní, druhý dítě neusne, teď něco prostě se ti jakoby zbortí to, co mělo být, tak není. A mě to strašně jako rozladí a jsem pak prostě podrážděná, nepříjemná, když potom ty děti po mně jako chtějí víc věcí, než je nějaká moje kapacita, tak prostě jsem na něj nepříjemná, že jako odsekávám, nebo někdy třeba jako i křičím, nebo cítím takový strašný jako vztek. Vím, že když třeba uspávám děti, měla jsem to s dcerou i se synem, a oni prostě dlouho nechtějí spát a já už jsem měla představu, že touhle dobou už jsem mohla dělat tohle a oni furt nespějí. Takže začnu třeba strašně nadávat v té posteli, že mě třeba potom musí manžel krotit, ať jako aspoň třeba nejsem před nima sprostá, což nechceš být před nima sprostý, aby nebyli oni sprostý, takže taky se to vždycky jako stydím. Snažím se nebejt, anebo bejt aspoň před tím mladším, který ti nerozumí. Takže prostě jsem fakt naštvaná úplně, pak třeba hlásím jako už sakra spí a takový, že jsem si sama sobě jako protivná, ale jsem fakt úplně rozladěná a nepříjemná a vadí mi to. A vím, že to dělala ta máma, že ona to měla tak třeba, že seděla někde a něco dělala, já jsem za ní jako chodila a něco jsem jako chtěla. Ona mě úplně ignorovala a pak mě prostě sjela na jednu dobu. Já jako ty děti neignoruju, to jako ne, že by za mnou šla dcera a já bych prostě vůbec vlastně nereagovala, co dělala máma, ale když prostě za mnou přijde už po 6. s nějakým tím požadavkem to dítě, po té, co mělo být v té školce a já jsem měla tu představu toho, jaký ten den měl být. Ano. A k tomu za tebou přijde už po 6. s něčím, tak já už pak odsekávám a jsem nepříjemná, nebo i takový jako blbosti třeba, a to dítě za to nemůže, jo, ale třeba jedeme autem a teď dcera řekne, že chce víc nahlas tu písničku, tak já jí dám víc nahlas tu písničku a pak na mě začne mluvit. A teď mě to úplně naštve, já úplně jako
tak ty chceš nahlas písničky a zároveň mi tady něco říkáš, já ti vůbec nerozumím. Tak to jako stlumím a říkám, já ti nerozumím, protože prostě si chtěla ty písničky, tak chceš ty písničky, nebo a pak si říkám, ty, když jsou jí 4, ona prostě jako si nedá dohromady, že chce písničky, ale že mi chce něco říkat. Ona prostě se to nemůže, chudák, že jo. Tak pak se snažím jako napočítat do nějakého toho, protože jako nehroč to, je to jako blbost zrovna písničky a povídání, jo? Že mě prostě občas rozladí úplný v podstatě blbosti a jsem si pak sama sobě jako strašně protivná. Tak pak třeba, když už to mám jako moc vyhrocený, tak prostě jdu se někam jako zavřít na chvíli, na takový jako 20 vteřin, co tě to dítě nechá, tak se zase někde jako zavřu, vydejchám a pak se za ní vrátím, prostě sednu si jako do úrovni, tak abych jí viděla do očí a prostě jí to jako vysvětlím, řeknu, omluvím se jí. A tak vím, že to tím jako není úplně zalepený, ale zase říkám, že aspoň jí prostě třeba vysvětlím. Jsi jenom člověk. Ale občas je prostě maminka taky naštvaná, tak to prostě hold je. No, nezapadá to úplně do toho sluníčkového respektujícího rodičovství, jak by to ideálně mělo být, ale hold občas to takhle to. Vím, že pak na ní třeba vidím, že to po mně kopíruje, že je třeba vzteklá a řve a já úplně vidím, že to má prostě ode mě, a nebo od manžela, že ten to teda jako taky dělá, protože taky teďka poslední dobu je toho na něj hodně, tak taky prostě na něj jako zvyšuje hlas víc a u něj má na to ona ještě menší toleranci než u mě, takže chudák. No, ale aspoň se jim to snažíme nějak prostě takhle vysvětlit, no. Ale vím, že mi to prostě strašně nepříjemný tohle, taky se s tím snažím něco dělat. Bude to věc taky pro nějakou terapii. Je to cesta. Já k tomu ještě, jestli nevadí, přidám poslední věc. A já jsem si to zapsala jako láska. Matka pohrdala láskou. Prosím tě, láska. Jo, láska, byla v televizi něco a já jsem říkala, to je krásné, oni jsou zamilovaní. A prosím tě, láska, co si za to koupíš? Prosím tě, ta tvoje láska. Když brácha přišel domů s tím, že se zamiloval do holky a chce si ji vzít a mimochodem, že třeba těhotná, tak Ježišmarja, ty vaše lásky, láska, prosím tě, k čemu je láska? Ona fakt jako pohrdala láskou ve všech směrech, když se někdo rozváděl nebo si nějací lidi dali dohromady a já jsem to třeba, nebo někdo to řekl, tak asi se mají rádi. Prosím tě, rádi, běž na poštu a řekni, že se máte rádi, že složenky, že jo, takové. Běž na poštu. No a já jsem to kopírovala. Já jsem to říkala taky. Já jsem jako říkala, prostě láska. Našla jsem si kluka, který mi vyznával lásku, psal mi dopisy, byla jsem prostě puberťačka 16 letá a úplně jako... No, no, mi to nechával ve škole, posílal po spolužáčkách a teďka oni, co ti psal? A je prostě úplně trapný, jako to je úplně prostě láska pro děcka, jo. Já už jsem jako, nevím, co. Velká. Nad věcí. Jo, že to je jako úplně ubohé a trapné a jako hrozně jako pohrdám láskou. No, protože to může být použitý jako slabost, ne? Není to? Je to možné. Víš, ale že... úplně jsem tomu prostě, jako kdyby si třeba, nevím, našla si z kluka, ty si tě zeptá, nevím, spolužačka, máš ho ráda, jsi zamilovaná, já prosím tě. Jsi dobrý borec na škole. No, jsem strašně oblíbená. Já si vůbec nedivím, že mě ty děcka neměly rádi. A tu cestu, tu významnost té lásky, tu hodnotu toho nějakého prostě citu si člověk uvědomoval až časem, ale úplně až do jako fáze, že dneska si myslím, že láska fakt dokáže jako všechno. Změní lidi, přenese hory a protože nic si do hrobu nevezmeš, ale a nic neexistuje jako větší síla. Já vím, že teďka tady zním jako nějaké ezopezo, jo. Ale fakt si dneska myslím, že to je to nejdůležitější. Láska hory přenáší. Přenáší hory. Láska je to, co i třeba v tom mateřství ti prostě zažehlí všechny ty šrámy a tak, jo. To nejvíc, co můžeš dát tomu dítěti, je ta láska a opora. Jo, ale vprvé, což mimochodem mě někdo naučil takhle to vnímat, ale hodně dlouho. To nebavíme se o pubertě, to se bavíme fakt do velké dospělosti. Jsem fakt jako byla taková jako ježišmarja, láska, jako trapas, jako jo. Jo, to je prostě úplně,
To je směšné, romantické filmy, jo, holky si, já nevím, domluvili, já nevím, nebo si někdo pustí prostě romantický film, toho si pobrečí a já tu slzu prostě nepustím, rozumíš, jako přece se nebudu tady, jako ty Lenka koukala na druhou světovou a ne na Pretty Woman. No, přesně. A i kdybych jako u té Pretty Woman měla brečet, tak bych brečela tajně a rozhodně bych to před nikým nepřiznala, že prostě to je jako krásný příběh, jo. Fakt strašně dlouho jsem byla tady v tom úplně debilní. A jako, no, úplně se stydím za to. A vím, že kdybych dneska, ono ještě když jsem se rozváděla, jsem se rozváděla jako relativně nedávno, nevím, kolik to může být roku. A to jsem ještě s matkou byla v kontaktu a jsem říkala, že se jako chci rozvést a ona, jako proč? A já jsem říkala, no, že prostě někoho mám a řekla jsem tu větu, že nám je spolu dobře a že no jako tak jasný, že manžela nemiluju, že když jdu od něho pryč, já si říkám, že jako mám jako někoho jiného a že je nám spolu dobře a chceme spolu, že no. Jakože láska, jako ty jsi se zbláznila, jako prosím tě, láska to je. A řekla mi, a to není úplně výchovné, říkat dítěti, když mi bylo prostě přes 40, říct prostě dítěti, no tak to jako snad ti nemusím vysvětlovat, že můžeš někoho mít a můžeš být ještě přitom i vdaná. Jo, že a já že jsi měla mít oba. A já nechci. Jakože prostě já mám tu morální cestu a tohle jsem skopírovala fest. No. Všem klukům, s kterýma jsem chodila, kteří mi třeba psali dopisy nebo tak a říkali, že mi mají rádi a já jsem říkala, že jsou opět trapní, tak se jim všem omlouvám. Jsme zakončili tak pěkně. To je hezký. Láska je hezký na zakončení. Ještě něco přidáš? Já už jsem se vybodovala, takže asi možná se pak ještě něco vzpomenu. Já doufám, že po cestě jsem dneska ne. OK, tak my vám opět děkujeme za pozornost u dílu, který snad byl nějakým odlehčením. Budeme moc rádi, když k tomu něco napíšete, přispějete svoji zkušenost. Znáte to, neznáte, zažili jste něco podobného, jiného, cokoliv. Pomozte nám s výběrem témat, jestli je něco, co vás zajímá a chtěli byste, tak nám to napište. Uděláme pro vás cokoliv. Dokážeme udělat podcasty o vaření, o stavebních materiálech. O kuřecích guláších. O kuřecích guláších z kuřecích křídel. A ještě jsme dlouho nezmiňovali komunitu, tak kdyby někdo měl zájem si třeba pokecat o svých narcistických partnerech, rodičích, anebo třeba nasdílet vtipy o narcisech, i to se dá, tak nám napište na náš mail nebo na Instagram, nebo kamkoliv se vám líbí a dopíšete se nám a my vám pošleme pozvánku. Tak jo, děkujeme moc. Děkujeme za pozornost, mějte pěkný den. Ahoj.